Hledáte místo na relax a dobíjení baterek? Na trávení volných víkendů s rodinou nebo s přáteli? Pak vás vítám na této malebné chatce uprostřed přírody. Vítejte ve Lhotce u Borovan. Nabízíme vám tuto útulnou chatu s vlastním pozemkem uprostřed krásné přírody, která se rozkládá hned vedle rybníku Lhotka. Chata disponuje suterénem s úložnými prostory a sklípkem určeným pro příjemné posezení s přáteli nebo rodinou. Obytná část přízemí disponuje předsíní a hlavním pokojem, ve kterém najdeme jak prostor pro posezení a spaní, tak i kuchyňku a vstup do podkroví. V podkroví pak najdeme ložnici, kde se s přehledem vyspí dalších až 5 osob. O pohodlné vytápění se zde stará krbová vložka s teplovzdušným rozvodem do celého objektu. Výhodou je zde napojení vodovodního řádu na vlastní vrtanou studnu a odvod odpadů je zde pohodlně sveden do nedaleké jímky. Na pozemku pak najdeme jak další úložný prostor na dřevo nebo nářadí, tak možnost dalšího posezení. Pozemek komfortně přiléhá až k okolnímu rybníku a proto zde stojící molo ve vašem vlastnictví je báječnou výhodou. V létě poslouží jako příjemné zázemí pro rybaření nebo koupání a v zimě pro vaše bruslařské vyžití. A že vám tady ještě něco chybí? OK. Ještě tady pro vás mám tuhle žlutou krásku. Co by to bylo za molo bez možnosti projet se na lodi? Elegantně vyřešený úložní prostor vám poskytuje zázemí pro vašeho žlutého miláčka. Co víc si můžeme k rekreaci přát? Navíc jsme pořád v příjemné dojezdové vzdálenosti od Českých Budějovic a proto to nebudete mít na své relaxační místo daleko. Tak je přesně tohleto místo, kde chcete trávit své víkendy. Určitě se nám ozvěte a já vám zašlu kompletní informace. A nebo rovnou sledněte web nemovitosti bartelgroup.cz/chata Lhotka. Sledujte nás na sociálních sítích, mějte se krásně a budu se na vás těšit.